Takže čau lidi, já vás vítám u mého dalšího let's play, po dlouhé době u třetího let's play. Čekal jsem, jakože dlouho jsem nechtěl ani moc točit, takže mě to moc nějak nebavilo a uvidíme, no, tak se to dneska dáme. Máme tu novou postavu na S26, což je Fast Skater 123 v cechu Shakers. Tak, podíváme se do pošty, tady dokrát zautočili parchanti. Tak, máme tu cechovní souboj proti HC Pardubice. V tom jsem ještě asi nebojoval. A stejně bych se ani nezabojoval, takže ty jsme dali. Já ještě furt nemůžu, dobře. Já jsem už důstojník, jsem tady zatím největší level. Tak, dáme si hospůdku, tak to jsme dali, pohoda. Tak, mám tady 31 hub, byl jsem houbičkář, no už jsem si jakože to docela vyplácal. Takže tady budu dávat jenom jeden pokus. Život mám docela dobrý, tak ve všem tohle dvakrát aspoň. A sílu a tohle to už mám. Tak, arénku proti Allright. A to jsme nedali, bohužel. Tak, kostěný válečník, tak pojď. To dáme. Doufám. Nedali, nevadí. Podívám se, jestli nám tady náhodou nepadne třeba klíč. Ne. To je smůla, no. Tak teď to musím zakrýt. Takže jenom přeskočím. Počkám, až mi to napíše, že už mám hubu. No tak. To začíná být truka, tak dělej. Že až toho budu mít takto, tak si tu ruku zase vyměním. Už ji mám. Tak jo. Tak si to refreshnu, ať mám tu 32. houbičku. Tak, paráda. Ještě cech nám bliká. Jasně. Tak a přesuneme se na další svět, což je s14.sfgm.cz, kde máme našeho Mrknisnaga v cechu The Conrado Family. Tak, tady už mám, jak to říct, sakra, tady už mám věž. Kdo viděl můj předešlý let's play, tak tam jsem ji ještě neměl, tak od té doby jsem udělal věž. Tady už jsem dneska byl, a temný jezdec nebo tohle. Tady vím, že to bude těžký, takže tady se musím ještě chvíli počkat. Dáme se arénu proti Jackrabi. Jak věž jsem získal ve 140. levelu, takže super. No, dáme si teda quest a podíváme se na to, tady bude 421 000, to beru. Tak, jsem tady v půlce. No, zkusím temného jezdce, což nedám, ale berý aspoň půlku. A přesuneme se na další svět, což je S16.sfgm.cz, je náš Mad World v cechu Swag New York. Ano, furt jsem v tom cechu, je to můj cech. Takže si tak, mám tady docela dost goldů, teď to ještě prodám, podívám se, jestli něco není. Jo, jinak, jakože když už, tak jako hraju to přes den, takže normálně už vím, co mám všechno ve zbrojírnách, ale tady jsem si nebyl jistý. Tak, si to tady nějak odkliknem. Ale no, tak jedem tohle. Tak, podzemko proti... Jako nevím, jestli ohavný gremlin, nebo mistr Voodoo. Já jsem šel do blbýho, to má být mistr Voodoo. OK, no tak pro příště si to teda budeme pamatovat. Tady se máme poslední quest dnešního dne.
přesuneme se a teď se zase přesuneme na další svět, což je s6.sfgm.cz, kde máme našeho The Coopermana v cechu The Portue. To ani nepřečtu. Tak, klikneme si to tady, paráda. Vidíte, nebo mohli jste vidět, že na MadWorldu jsem měl našetření zlatky, to bylo protože byl ten zlatý víkend, takže jsem šetřil goldy. Takže asi tak, teď si vylepším teda tohle, tak paráda, ještě tohle a to všechno, co můžu. Tak, mám tady pánatýho kamenného trola. Uvidíme, jako nedám ho, ale není to ani tak zahozený. Nevím, kolik tady mám hub, jestli vůbec tady nějaký houby mám. Mám tady jednu houbu, tak to je zbytečné si proklikávat. Inteligence 35, výdrž 35. Tak to se hodí, to je dobrý. Ale to tak málo, zkušeností, no to je jedna. No a přesuneme se na další svět, což je s1.sfgm.ru. Já mám našeho Skubika 7 v cechu Wolfpack. A už jsem 50, že už sbírám sklíčka. Tak, tady se uděláme, jestli něco není. Co? Inteligence 88. Mám si to koupit. Jo, tak já si to koupím. Se mi to moc nepomůže, ale tak aspoň něco. Tak teď nic nemám, tak paráda, mám houbu, no, tak to moc nepomůže, ale tak aspoň něco. Tak tady si teda vylepším tohle. Štěstí tady mám hodně dobrý. Tak, asi jo. Tak, podzemí proti Pirát Temnovous. Tak uvidíme, jestli ho dáme. Jako měli bychom ho dát. Musím mu dát jeden kryt a on mi nesmí dát žádný. A bude to OK. Yes! Dali jsme. Bez epiku, ale dali jsme. Tak, další tady je odstrašující démon, ne? Tak zuřivý vlk. Jo, to je on. Tak pojď. Ty chajďáku. No, to je škoda. Jakože, nevím, jestli jsem začal, ale jedna rána. A měl bych ho, takže bychom pokostli. Ale tak, jako stačí to zatím. Tak jo, tady ten úkol si dáme. Já si, jestli nám tady někde úkolem. Tady nám dojel, máme tvordoj. Tady už máme, jo, tady už máme. Hlídka podzemí, no tak si dáme už hlídku na 2051. To si můžeme odhlásit a zavřít. Tady. Tak jo, první podzemí a hledovická hůlka. Ukáž, Prada. Dobře on. No, jsem rád docela koukat. No, tak to by bylo z našeho let's play všechno. Já vám děkuji, že jste tento let's play zvládli. Pokud se vám líbil, tak dejte like, nebo odběr dokonce, to by mě velmi potěšilo. A zase někdy u příštího let's play se těším na vás s hrou Shakes and Fidget a s dalšíma hrama. Takže jo, čau!